Catherine Hill Bay, Austrálie. Nedaleko tohoto zálivu nacházíme předmět, který geology velmi zajímá a přitahuje. Je to starý strom, jehož skamenělé zbytky procházejí 4 metry usazených hornin mezi 2 uhelnými slojemi. Před lety, když pracovníci těžební společnosti tento strom při těžbě odkryli, jeho dolní část zasahovala až do spodní uhelné sloje. Tato dolní část se časem odlomila, ale i tak tento strom prochází mnoha vrstvami hornin, o kterých vědci soudí, že jejich vznik trval stovky tisíc let. Ale vznik těchto vrstev sedimentárních hornin nemohl trvat tak dlouhou dobu, protože by se strom rozložil mnohem dříve, než by se kolem něj stihly vytvořit všechny vrstvy. Tento strom spíše vydává tiché svědectví o svém katastrofickém pohřbení nejméně 2 vlnami nánosů sopečného popele.